na pivo, protože mám kurva nervy, nebaví se rodina se mnou kvůli němu do piči, rozumíte, kvůli němu. Je to kvůli němu, doufám, že mi jednou odpustí. To, že u sebe nemám děti, tak je to kvůli mojho bývalého přítele, který mi dělal vlastně problémy s tím, protože mi ty holky chtěl vzít. Takže já jsem musela prostě udělat ze sebe debila, abych o ty holky nepřišla, rozumíte, a dala je rodičům, protože tam to bylo bezpečnější, jo. Jinak já mám s rodinou hezké vztahy, všechno, Adriano. jenom prostě... Proč jsi byla to u říct, toho, Pavlo. Adriano, proč jsi byla u toho Bikyho? Proč jsi byla u toho Bikyho? Protože mě zmátil, ty vole, udělal mi oko, chápete to? Dobil mě. Do piči, já nikoho neměla, co jsem měla dělat, měla jsem tam stát? Kurva, buďte normální. Takže Však Adriano, byl úplně takže... svetovaný. On byl úplně světovaný, já mám svědky, mám svoje svědky, mám nejlepší kamarádku, která to může dosvědčit, která si mě dokonce vzala i k sobě domů tam v Karviné a on tam potom chodil a dobýval se, telefon mi zabavil, nedal mi telefon, doklady, nic, všechno mi vždycky zabavovalo, ale když byla hádka, i na policajtech to je, tak mi vždycky vzal telefon. Takže on Adriano, hele, takže on No. chronický žádl. A proč jsi s ním nadále s tím furt byla? Protože já jsem nemohla k rodičům, když oni byli na mě naštvaní, já mám svoji hrdost taky, já se stydím podívat mému tatovi do očí, ty vole. Rozumíte? Do piči, takže to musím všechno trpět. No a teď nám řekni, hele Adriano, kdybych já teď s Lukášem Králem Pablem zaplatil detektor lži, stojí to jenom 10 000, šla Jo, byste na to? klidně, přísahám, ať na moje děti, že bych normálně šla. A tam by byly Normálně otázky, šla. jestli si za celou dobu, co jsi byla s Jardou, podvedla ho a tak. Ne, nepodvedla jsem ho ani jednou, jenom jsem utekla, měla jsem z něho strach, protože ještě takovou psychopata, jako je on, který mám Adriano. milion tvář, ještě nezažila. Adriano, a teď jsi momentálně u toho chlapa, teda u toho, co ti pomáhá. Ne, jo? nejsem, já jsem u kamarádky, ona za chvilku přijde z práce a ukáže se vám, jestli chcete klidně, ty vole, ve 3 hodiny je doma. A vidíš, Jardo, Já se- ty vole? Tady můžeš Co? plašíš, Jardo. Co? Ono Jarda někdo tady mu plaší, zablokoval. Já nerozumím. Říkám, že Jarda tady plaší, ty vole. Plaší strašně moc Pablo, víš ty vole, že bys si něco dal? Já. Hele, zapni mu mikrofon, Tomáši. Někdo ho zablokoval, já jsem to neudělal, já nevím. Hele, já zrovna uklízím tohle, fakt nejsem vůbec na drogách, protože kdybych měla drbat drogy, tak bych to si to hodil. Já mám sama sebe ráda, jo, záleží mi na sobě, proto před tady tím utíkám. Jo. Jo, A slyšíme doufám- tě. Ale A kluci, doufám, že tady ta záležitost a tady ta situace se zlepší, jo. Není mi z toho příjemné, nespí se mi dobře, ale já nebudu někde vytřepaná, ty vole, já jsem nemohla chodit ani v klidu spát, on furt se mu něco nelíbilo. A z prominutí jsem musela s ním aj na silu šukat, vole, a když se ke mně Dobrý, hodil Adriano, necháme teď zase chvilku Jardu. Počkej, ještě já se zeptám. Adriano, Ne, já ho nechci poslouchat, já ho nechci počkej, poslouchat. Adriano, Já ty jsi nebudu teď poslouchat řekla, lidi. že na šilu si s tím musela šukat. Ty jsi spala Jo. v teplákách a ponožkách teplých, nebo co? Ne, vole, víš, to tak je, že když se dva pohádají, tak asi těžko potom na sebe mají chuť, ne, ty vole. děláš Tak když jste byli sami v bytě, tak jsi snad chodila v kalhotkách nebo nějakých legínách, ne? Ne, chodila jsem normálně, halo. Jo. No Jardo, mluv. Nepřejená se stydím. No mluv, kotlaj. No, já Máte si to. připadám teďkom jak v nějaký poradně a teďkom to rozebereme. No, Ale víte co, já se s tím bavit nechci, pomlouvejte mě dál, ahoj, mějte hezký den. Počkej, nikam nechoď. Hele Jardo, teď slyšíš to? Ona řekla, že by klidně šla na detektor lži, kdybych to zaplatil i já.